Takže dobrý večer, já vás vítám na dalším semináři Střediska Unixových technologií. Mé jméno je Dalibor Fanta, pracuji na státní plánovní správě jako vedoucí oddělení informačních technologií a jsem stále aktivním členem v klubu Silicon Hill. Dneska večer si budeme povídat takovým volným pokračování o práci s grafikou v Linuxu, případně i ve Windowsech, a to konkrétně v programu Inkscape. A náplní dnešní přednášky budou, řekněme, tři body. První bod bude, podíváme se trošku více na práci s vrstvami, k čemu je to dobrý, čemu to zase může trošku jako škodit. Druhý takový bod bude vytváření křivek z bitmapy, respektive prostě překreslování si na základě nějakého podkladu na křivky. A třetí bude část, kterou jsem nedávno řešil, a to je kreslení jistého prvku podél nějaké linie. Vše se pokusím demonstrovat na připravených příkladech, tak abyste opravdu viděli, že si úplně nevymýšlím. Jestli se nepletu, tak jeden z prvních slajdů mám o tom podívat se vůbec na ten program jenom velice stručně, protože bych vás rád odkázal na přednášku SUTu, kterou jsem tady měl minulý rok, plus minus 2 dny. Myslím, že to vychází zrovna z shodou okolností, kde je nějaký to základní popsání programu. Ale myslím si, že tak zběžně. Přepnul jsem se na vedlejší plochu, kde mám již puštěný Inkscape. Kdo pozorně sledoval, tak minulý rok jsem prezentoval na verzi 0.48, i když už existovala verze 0.91. Bylo to tím, že v repozitářích debianí sekce není stále 0.91, tak proto jsem se rozhodl trošku změnit. A jsem na středisku Unixových technologií, tak jsem zkouším distribuci Arch Linux, kde v repozitářích 0.91 verze je. Verzi 0.91 naleznete jako portable verzi pro lidi, co používají operační systém Windows, anebo jsou nuceni používat operační systém Windows například v práci. Já to takhle řeším. Takže to by bylo asi k těm verzím. Stažení programu klasicky na stránkách projektu inkscape.org, případně přes prohlížeč napsat download a hned najdete i portable verzi. Základní popsání programu, nabídka hlavního menu, kde my se budeme zabývat sekcí layer. Omlouvám se, že to mám jenom v angličtině ten program nastavený, ale jsem na to trošku víc zvyklý. Samozřejmě najdete i českou mutaci, takže tam bych si dokázal představit, tam bude slovíčko vrstvy. Takže se budeme zabývat sekcí layers, takže si to tady rovnou zapínám jako jeden potřebný banner, který se mi bude do budoucna hodit. Další, co často používám, tak je zarovnávání. To je u mě dost běžný nástroj, vám to dost usnadní práci a už jsme si to i ukázali v roce minulém. Další, čím se budeme zabývat, tak se budeme zabývat už tady jednou částí, tady z těch rozšíření, řekněme, takový jakoby podprogramy, který vám dokážou udělat z nějaký části objektu jinou část, jinak ten objekt. Je tam toho velice mnoho, myslím si, že to bude zase na nějaké další pokračování, až zase se něco naučím. Každopádně další části, co se třeba můžou hodit, tak je nahoře pravítko, nahoře nebo respektive osa X, osa Y, případně si můžete z boku vytáhnout nějaký pomocní čáry nebo si zapnout přímo mřížku na to, abyste mohli ty jednotlivé objekty nachytávat prostě na mřížku. Vše se dá prostě vždycky vypnout, zapnout tady v menu pomocí View,
Takže jak budete potřebovat. My to pro dnešek to ani potřebovat nebudeme. Nicméně to pro to ucelení toho úvodu. Další asi, co je zajímavý, když budete zhruba vědět, jak ten výstup má vypadat, čili rozměr stránky, takže třeba, nevím, A3 to může být, jestli v čem pracujeme, můžeme si to třeba přepnout na centimetry, tady právě vidíte, že se nám přeplo to pravítko na ty centimetry, rozměry tady jsou uvedeny v milimetrech. Ono asi záleží, jaké je výchozí nastavení operačního systému. Každopádně to je spíš pak pro ten váš samotný výstup do tiskárny nebo případně do nějakých prací, abyste věděli zhruba, jak máte mít tu šířku toho vysaného obrázku. Tak. Takže pojďme se podívat na práci s vrstvami. Jak si ty vrstvy představit, když bych to demonstroval na nějakých tvarech. Tady máme jeden skoro obdélník, nevím, možná jsem trefil čtverec. Uděláme si ještě jeho kopii, kterou si dáme jinou barvou, aby bylo názorně vidět, tak tady už vidíte, že se nám prostě nějakým způsobem ty dva objekty překrývají. Na tohleto je dobrý, jinak je dobrý kombinovat používání myši i klávesnice, protože spousta těch funkcí se vám hodně urychlí, když víte, že třeba klávesnice page up, page down vám prostě přesouvá po vrstvách v rámci, abych byl přesný, v rámci jedné vrstvy, kterou si řekneme, že si pojmenuje třeba jako základní. Jo? Takže tady jsem si v sekci nebo editačním banneru pro vrstvy nastavil, že pojmenoval vrstvu základní. Abyste viděli, že se mi to opravdu posouvá, tak si uděláme ještě kopii třetího, nějakou zase barvu, třeba tuhle, kde když to překryju takhle všechno, tak je vidět, že teď jsem, řekněme, v rámci jedné vrstvy jsem s tímhle objektem uprostřed, tady jsem na vrchu a je to page up, page down. Když jsem úplně na vrchu, tak mám zase klávesy home, end, kde prostě end je nakonec, home je úplně na vrch. Takže když máte prostě několik objektů a víte, že to je, třeba si vymyslím, že tohleto bude zrovna nějaký pozadí toho objektu celého, řekněme celého obrázku. Jo, vy si zhruba nastavíte, kde by to tak asi mohlo být, ale dobře, tak si to dáme rovnou na spodek a zjistíte, že by to mohlo zhruba být takhle. A pak už tu jednotlivou práci normálně takhle klonujete. Tohle jsem udělal tak, že jsem to označil celý Ctrl D jako duplicate a s tím, že jsem udělal duplikaci, tak se mi to rovnou duplikovalo a ještě se mi to všechno označila ta duplikace a pomocí klávesy, kterou držím, klávesy Ctrl a kliknu myší a jedu jenom dolů, tak mi to drží mi to ten směr a to v ose X anebo v ose Y. Takže zase jakoby si vytváření, když děláte něco podobného, kde víte, že třeba tady prostě má být jedna kostička, tady má být druhá kostička, ve výsledku má být třetí kostička, tak to uděláte takhle velice rychle a už to máte všechno i takhle krásně zarovnaný v jedné straně. Jo. Každopádně vrátíme se zpátky k těm vrstvám. Já si řekněme, vytvořím tady novou vrstvu, nic jiného než kliknutím na tlačítko plus, jestli se nepletu, možná je na to nějaká klávesová zkratka. Dokonce je tady Ctrl Shift N. Jelikož ty vrstvy si řekněme vytvořím na začátku, tak si to tady naklikám, že zhruba vím, který budu potřebovat. Tady si vytvořím nějaký popisky, nějakou vrstvu, pak si tady vytvoříme vrstvu nějakou jako legenda a to třeba může pro začátek stačit. Co je ještě si můžeme vyzkoušet, že si tady vytvoříme nějakou podvrstvu, jestli to mám dobře, jo, že to je podvrstva, což tady řekněme, že to základní bude, jedno bude modrá, a druhá podvrstva bude to asi červená, že jo, červená. Jo? Takže teď jsme si ještě nastavili pro tu základní i podvrstvy.
jak vidět, že ta vrstva opravdu funguje, respektive v který vrstvě já se nacházím s tím objektem, tak stačí si označit ten objekt, jednotlivý objekt a když já jsem tady třeba nechtěně, tady třeba na ty modrý a já kliknu tady na ten objekt, tak vidíte, že je pod tou vrstvou základní. Ale my víme, že tohle to celé by se mělo chovat jako červená, protože tenhle ten objekt je jenom čistě červená, jo, například. Takže na to se dá použít, jestli se nepletu, tady vyvolat v nabídce, že to má přesunout do jiné vrstvy. Jo, takže přesouvání do jiné vrstvy jsem se naučil, takže to dělám pomocí klávesnice, držím klávesu Ctrl a page down. Jako už známe, že prostě přepínání vrstvy, nebo v rámci jedné vrstvy přepínání objektu nahoru dolů je page up, page down. Ono to podobně funguje i právě přepínání tady, takže teď držím Ctrl a dám page down a tady vidíte vpravo, že se mi to přesunulo do té vrstvy červená. To samé uděláme pro tu vrstvu modrá, akorát, že pro tu vrstvu modrá musíme prostě se přesunout dolů. Teď, jestli se nepletu, jo, jsme zatím stále v té základní, takže držím Ctrl a přesunu to dolů na tu... A nestalo se. První fail. Jo, tak ne, pardon, to nebylo Ctrl, ale je to pomocí Shiftu. Tady, Move, Selection. Pardon. Jo, to bylo přepínání, že chcete do jiné vrstvy. Jo, díky za upozornění. Říkám, vím, že to je jedna z těch kláves a vím, že to chvilku trvá, když ten objekt je už veliký, tak ono to chvilku chroupe, než to tam přepne. Jo, takže opravdu přepínám, je to přepínání do jiné vrstvy, přesouvání do jiné vrstvy je pomocí Shift, Page a Page Down. Takže teď opravdu už jsme jeden objekt, máme už v té vrstvě modrá, druhý objekt máme ve vrstvě červená a tenhle třetí objekt můžeme nechat v té vrstvě základní, protože je to, řekněme, nějaký prvek dohromady. Teďkon se může stát, že třeba vy budete potřebovat, aby... Teď by tohle, co to by sedít, ale bylo úplně nemělo. Protože to je pod... Jo, ono to asi jak toto. Že budete potřebovat... mít vysvícený, já se vrátím zpátky, vysvícený třeba jenom část, prostě, že třeba si řekneme, že tohle to celý, celá tahle plocha, kterou dáme na pozadí a dáme to nějakou lehce žlutou, jo, že třeba vždycky váš výstup, jako grafický výstup nějakého obrázku nebo něco bude celá tahle plocha. Případně si můžeme hrát na to, že to bude tahle ta A3, ale vždycky to můžeme přizpůsobit na tom, ten výstup vždycky přizpůsobit, že to je jedno. Prostě tahle plocha je pro nás teď důležitá pro export, jo, export do PNGčka, kde to pak třeba použijete ve své diplomové, disertační, bakalářské a jakýkoliv jiný práci. Ale já třeba teď potřebuju, že mít tam jenom zobrazený jenom jeden objekt. A teď teda nevím proč. Jo. A já jsem to posunul do červený, takhle. Jo, už jsem to opravil, takže už opravdu tam to bylo nechtěně přesunutý do jiné vrstvy. Jo, takže tady máte funkci, že můžete prostě skrýt tu vrstvu, ona ta vrstva tam existuje, a teď, když my si vyzkoušíme, ale na tom exportu, to půjde, na exportu si to vyzkoušíme, jestli opravdu se nám to vyexportuje ten obrázek bez té vrstvy. SUD 16, export 01 například, .png, exportuju, tak, export. A teď nevím, jestli tam mám vůbec nějaký prohlížeč, ale to nevadí, my si to klidně naimportujeme zpátky. Tak, export 01, jo, teď si ten obrázek naimportujeme, což je další funkce. Jo, teď tohle je už obyčejný obrázek, to není normálně vektorová grafika a tady vidíte, že se nám to vyexportovalo bez té vrstvy. Jo, takže takhle můžeme různě ty vrstvy kombinovat. Dobrý je taky, jelikož tam mám nějaký popisky, tak tohle zobrazení si dobrý napsat. Zobrazení modrá, to tam vidíme, jestli to mám dobře, zobrazení modrá. Jo, pak máme, aby jsme se v tom trošku vyznali, tak tohle studá zobrazení červená.
Jo, a tohle to může být klidně naznačený třeba jako zobrazený vše. Jo, tohle to si teda přesunu pomocí Shift Page Up na popisky, protože ty popisky jsou, řekněme, vy můžete mít ještě tady řečený, že třeba opravdu konkrétně tohle to je to ono. A když to ještě tady přidáme, aby jsme to viděli, dáme tam jenom 5, a to je moc, dáme 2, a to je v centimetrech. Jo, abyste věděli, že opravdu tohle je k tomhle tomu patří. Já se jenom podívám, jestli jsem v té správné vrstvě, jsem ve správné vrstvě. A já když si pak skryju ty popisky, tak při té práci se mi ty popisky hodí, protože když ten projekt, jo, když si představíte, že máte takhle zaplněnou celou plochu něčím, tak ty popisky si pak prostě jednou vypnete a jdete exportovat prostě do tiskárny. Jo, takže to je využitý právě těch popisků. A teď třeba další, co používám, tak používám legendu, kde mám třeba nějaký rádoby napodobeniny nebo zmenšeniny toho, kde pak ty jednotlivý texty, tady třeba tohle měření pomocí modré barvy. Takhle si tady vytvořím nějakou legendu, jo, která je zase samostatná, jestli se nepletu, jestli jsem to trefil do správné vrstvy, tak je to zase, jo, a vy to můžete mít třeba do prezentace na monitoru, jo, tady vidíte, že to takhle na monitoru hezky čitelný, ale do vaší práce se to nehodí, takže legendu vyhodíte, klidně ji tady máte udělanou znova, kde jakoby zase nějaký čitelný podoby, ale většinou pak vy tenhle text stejně budete psát přímo v té vašem nějakým textovým editoru, kde budete mít ale jenom exportovaný tady malý obrázky, aby člověk poznal o čem je řeč na tom obrázku, respektive popis toho obrázku detailního. To by bylo, řekněme, k těm vrstvám. Různý kombinování, zamčení, že třeba s tou vrstvou pak nejde nic dělat, to tady tyhle ty funkce jsou taky, zatím nějak jsem úplně neměl extra potřebu s tím takhle pracovat. Ty podvrstvy, to je zase zajímavý v tom, že vám to prostě zmizí úplně kompletně celý, tohle to třeba bychom mohli přesunout do těch popisků, ne, musíme to přesunout někam, tak popisky přesuneme úplně na spod v rámci vrstev, jo, a pak to prostě můžete takhle celý vypnout, nemusíte vypínat jenom jednotlivý, ale pak máte prostě celou sekci, která se jmenuje, plácnu, já nevím, patro číslo 1, a vy to patro celý skryjete, jo. Takže v tomto může být zajímavý, tady třeba tohle by se nehodilo mezi popisky, že tady zase vidíte, že ta vrstva už se nám to, ale vlastně můžu, protože to nějakým způsobem dostanu nahoru, ale zase třeba tohle použijte jenom jako vrstva pozadí, abyste věděli, že to je vždycky vzadu. Tak, co jsem neřekl, jenom vyvolání toho banneru, Ctrl-Shift-L jako layers, takže tam je dost často tohle z ty kombinace použitý. Tak, bitmapové podklady. Tady se podíváme na to, když potřebujete něco převíst z bitmapy do vektoru. Původně jsem zamýšlel, že to bude nějaké převedení nějakého starého loga do vektoru. Omlouvám se, nebyl čas, ale protože jsem dělal trošku jiný převod. Na ten převod se zrovna teda podíváme. Jinak dobrý je taky ukládat, ale myslím si, že to uložit klidně můžu, protože se to jmenuje úloha 1, kreslení 0.1. Vlastně jsem si všiml, že tam mám už připravený nějaký jakoby finální práci s vrstvami, takže se klidně na nějakou jakoby finální práci můžeme podívat. Zde jsem si trošku hrál, když jsem připravoval mapku na špendlíkování na InstallFest, tak jsem si s tím trošku pohrál, protože jsem dával dohromady jak mapu, tak jsem do toho ještě přidával vrstvy okresních měst, což když vypnu, tak nám, abyste to viděli lépe, tak nám prostě mizejí okresní města.
možná ve středu Česka s Českým kraji to úplně neodpovídá, ale prostě nějaký, řekněme, větší města, které nejsou v zákrytu Prahy. Můžu taky samozřejmě vypnout ty krajské města. Prahu mám zvlášť, protože Praha je tam prostě nakreslená jako rovnou jako kraj. Takže to jsem si, to mám takhle zavrstvený, protože řekněme v nějakým obyčejným náhledu vám stačí takhle krajský města, když to třeba budete mít takhle, ale třeba když se dostanete do nějakého detailu, tak už třeba je dobrý tam mít prostě těch informací víc, protože stále vám tam vzniká dostatečná plocha na vykreslení nějakých dalších informací. Tohle z toho já jsem to rovnou použil, už jsem to teda jako takhle zpracoval, tak jsem to rovnou použil i na vykreslení vodních toků, ono to tam je jenom detailně, protože to je zrovna to řešení té naší třetí úlohy, kde já mám takhle rozkreslený právě jednotlivý úseky vodních toků, včetně případně nějakých kanálů. Jo? Takže to je jako řekněme detailně rozkreslený vodní tok. Jo? Takže tím bych uzavřel část vrstvy. Zavřeme bez uložení. A podíváme se na druhou část. Překresování si do vektoru něco, co prostě jste našli jenom někde v nějaký bitmapě, anebo pořízení toho té linie by bylo o penězích, což někdy, když si spočítáte, tak třeba rychleji to máte překreslení, anebo když vás to baví, tak proč ne. Tak, pro tohle já mám takový připravený jako úkol, kde jsem právě překresoval ten vodní tok. Řekněme, že se mi podařilo nějakým způsobem udělat převedením z něčeho si, z nějakého pomocí print screenu, prostě jsem si převed takhle nějakou mapu. Jelikož to nevychází tak, aby se to dalo překresovat, tak to nevychází na celý úsek. Takže tady vidíte, že já mám prostě takhle nějaké pokračování. Když si to tam... Já si myslím, že na ukázku budou stačit takhle tři ty části. Tak a teď co s tím, že jo? Tak teď to tam budu takhle nějak hledat. Možná mě přijde, když tady vidím, že jsem si udělal print screeny toho menu, no tak tohle hodím nahoru a hned je to lepší, ale ještě to není takový úplně přesný. No tak já to dělám tak, že já tenhle ten objekt tady z těch 100% zobrazení si převedu na nějakých třeba 50% a ono už to tam trošku je vidět, jo. A teď to prostě natrefím to prostě na Libotenice, prostě trefím na Libotenice a když to oddálím, vrátím tomu nějakých těch 100% zobrazení, tak už ten vidíte, že už prostě ta linie toho vodního toku už mi prostě vyhovuje na to, abych to mohl překreslit. A překreslení, říkám, možná tady se vyskytuje jakoby možnost, že bych více rozvýraznil tuhle ten typ barvy. Takhle jsem to právě původně myslel, že bych to udělal toho loga, což si nechávám na příští rok možná, nebo na jiný seminář. Ale pro to mý překreslení mi stačí, že si to udělám prostě jako linii, kterou nějakým způsobem pak dále budu zpracovávat. Tady, když se podívám na ten pěkný meandr kolem Roudnice, Štětí, až dáme pak do Litoměřic, tak třeba začneme někde, ať to je trošku vidět. Takže pomocí nástroje, tady kreslení prostě linie, kde vy klikáním se vám vytváří jednotlivý uzly, tak vy to takhle zhruba okopírujete. Jo? Vy si takhle prostě tu linii nakopírujete a to ukončím. Což samozřejmě tohleto, když bych to pak zvýraznil, když bych tomu přidal prostě nějaký 2 cm, no pardon, to je moc, 0,5, no to je, že to je v centimetrech, tak je to prostě kostrbatý a i když to máte trošku oddálený, tak to prostě není ono, jo. Já si to teda vrátím na ten tenký rozměr. Tak na to použijeme pomocí klávesy Shift z tohohle bodu, vždycky pomocí shiftu to takhle vytáhnu. Vytahuju to vždycky na obě strany, vytahuju to tak, aby mi to nepřelízalo takhle, i když ono vodní tok se chová někdy hodně zvláštně, pokud teda není vyloženě regulovaný, což v tomhle případě je docela významně.
Každopádně nesnažím se to tu linii převíst takhle, protože to není přirozený. Je vidět, že tahle na tu druhou stranu, jakoby na tu skonokávní, na konvexní stranu, jestli to říkám dobře, je to jakoby plynulejší, že to odpovídá víc tomu vodnímu toku. Jo. Takže postupně posunu si bod případně, ale snažím se to prostě dostat na tu linii toho toku. A kdo si myslí, že to je ztráta času a kouká na seriály, tak si myslím, že při seriálech je to úplně v pohodě, že prostě tady máte druhou televizi, tam prostě něco běží a vy se takhle chvilku klikáte. Jo? Takže vám pak z toho vznikne takhle, tady třeba ještě řekněme, že to není úplně tak dobrý, tak tomu trošku pomůžu, ono to bude asi tím, že tady je i vedený plavební kanál, ale já dělám zatím osu vodního toku, tady se mi to nějak úplně nezdá. Jo, tak prostě použiju tady funkci, tady si přidám si bod mezi ty body a takhle si tomu, pardon, vždycky bacha na to označení, vždycky takhle si tomu trošku pomůžu a ono už to začne trošku odpovídat tomu opravdu toku, jak to tam je, protože tady to je dost regulovaný. Tak, takhle si můžu postupně hrát, až se mi podaří nakreslit třeba celý dolní labe a pak je dobrý, že jo, když vy jste někde u nějaký ty hranice, ono vám to vychází, že ten tok, abyste ho pak byli schopni si ho takhle zase skopírovat, přesunout si ho vedle a tohle si to dokázat trefit do té naší slepé mapy, kterou jsem měl někde tady, jestli se nepletu. Jo, takže když vy pak máte tuhle slepou mapu, já si ji vložím tady do tohohle z toho pracovního. Jo, využívám, jo, tak já bohužel nejsem ve stejném měřítku. Trošku tomu pomůžem. Jo, zase, abyste trefili, abych netrefil ten. Takže zase nějak nakombinovat prostě jedno měřítko na druhý, no tak zase, tak se prostě zase si najedete prostě na tu bitmapu a hledáte nějakou souvislost, jo, Ústí nad Labem a tady vidíte, že ten vodní tok, že tu mapu podkladovou mám o něco větší, takže se takhle prostě trefíte. Jelikož nevytváříte přesnou kopii zeměkoule, protože to je úplně na celý jiný obor a není to ani naším cílem. Naším cílem je si vytvořit prostě schéma, kde bude viditelný prostě vodní tok. Když já ho udělám 0,2, tak prostě, pardon, to neuložil 0,2, tak prostě, aby ten vodní tok tam pěkně vylezl. Jo. Tady, jelikož jsem to vložil, jestli se nepletu, do jedné vrstvy, tak si právě nemůžeme ukázat to, že když něco zešedivím, tak ono se mi to pak jakoby líp zobrazí. To si můžeme právě ukázat tady. V tom předchozím příkladu jsme si řešili právě ty vrstvy a já si tyhle ty města, celou tu nadvrstvu, jako která řeší ty krajský, okresní a Prahu, si prostě zobrazím tady třeba na nějakých 30%. Jo. A aby to bylo jasnější, tak já tu linii toho vodního toku tady právě přidám tu sílu té tloušky, té čáry. Tady to máme pixel, tam dáme třeba 10. Jo. A už je vidět, že nám to z toho vylejzá. Ještě asi bude dobrý, ještě tady máme mapa, což je právě ta linie těch okresů, teda krajů a hranice. Tak to tady klidně dáme třeba zase nějakých 40% a tady si přidáme, že to dáme třeba nějakých 25 pixelů a už si můžu říct, že právě v té vrstvě, tady to zavřem, něco z toho zavřem, tohle nepotřebujeme, právě v té vrstvě dolní Labe, tak si vytvořím prostě popisek, který je Labe, protože dolní Labe je spíš jako řekněme pro nás pracovní název, každopádně tohle je prostě Labe a ještě lépe, aby to bylo stejnou barvou. Tohle jsem vyvolal tak, že mám ten objekt označený
tady vlevo dole je vidět to, co je vybarvený jakoby obsah toho a že to nemá žádný okraj. To můžu barvit tak, že tady vždycky takhle kliknu, anebo pomocí shiftu právě vytvořím ten okraj, což tady není potřeba, anebo pomocí klávesu F7, což je ta pipeta. Česky to je pipeta, tak vy si tu F7 a kliknete si na to, co prostě, jak se to má chovat. Jo? Ale já chci, aby se to chovalo stejně jako to, co tam nakreslený. U tohohle labe se sluší to, aby to bylo v kurzívě, protože to je vodní tok. Jo, a buď ho tam prostě nějakým způsobem takhle naranžujete a máte prostě popisek toho labe. A pak tady máte další úseky, kde můžete pokračovat, ať už tady úsek Moravy, úsek Horní Vltavy, Dolní Vltavy. Takže vám pak vznikne i takováhle přehledová mapka, kde je ale důraz na vodní toky, protože vaším výstupem jsou vodní toky pro nějakou vaši práci. Tak. To jsme se dostali k... Tak tohle zavřeme. Smlužení. To jsme si, řekněme, prošli to převádění z bitmapy. Možná vám to přišlo trošku jednoduchý, ale zase jako jak jinak, že jo. Říkám, u toho převádění z bitmapy na grafiku, tak jsou tam nástroje, který dokážou vám ten bitmapový obrázek, řekněme, udělat ty barvy víc jakoby extrémní, jak se řekne, takový ty protiváha, víc inverzní nebo takovýho, něco v tom smyslu, že třeba z té žlutý udělá spíš bílou a z té zelený spíš udělá třeba černou, jo, jakože to víc jakoby rozmění na jakoby na extrémní barvy, teď si nemůžu vzpomenout na to slovo. A vy pak prostě pomocí výběru toho objektu, ono to je dost známý v těch bitmapových programů, že vyberete prostě tenhle ten okruh barvy a převeďme to na křivky. Tak to se tady finsky půjde taky. Ale ještě přejdeme na třetí část. To, co jsem teď nedávno řešil, tak je právě zbarvení linie, ale linie pomocí nějaký vrstvy různých objektů nebo respektive různých barev, aby bylo prostě rozdíl mezi třeba s tím dolním labem a středním labem, aby bylo na první pohled poznat, že v tom je nějaký rozdíl. Já to ukážu na nějakým řekněme zjednodušeným příkladu. Tady jsme si vyobrazili osu toho vodního, osu nějakého čehosi, nějaký linie, liniové stavby nebo čehokoliv jiného, co třeba používáte. Může to být klidně takhle zaoblený. A když si třeba nademonstrujeme, aby se dal nakreslit silnice, tak silnice se skládá asi z nějakého asfaltu. Ta silnice má prostě nějaký, já nevím, okraj, třeba touhle barvou. Pardon. Tak, to může být třeba takhle. Teď si vyvolám tu právě to zarovnání, protože já si to tady takhle jednoduše first select. Takhle zarovnám. A takhle zarovnám. Pardon, to nemám pět. Tak, teď máme, řekněme, nějaký pás prostě té silnice. Já to udělám pomocí Ctrl-G, to sjednotím, aby to byl jeden objekt. Ono se mi pak i s tím líp pracuje, ale pro ten výběr je to potřebný. A na tohle to existuje právě v tom rozšíření funkce přiřadit objekt na nějakou linii. Nevím, jak bych to asi jinak do češtiny přeložil. Máte prostě vybranou linii, vy k tomu vyberete ten objekt a vy tomu řeknete, že mi to máš převíst na tu linii. Tady máme živej pohled a ono to chvilku trvá, než to schroupe.
Máte pak tady možnost, že to tam převedete, jakoby ten objekt jednou, jestli to, jo, ono to nabíhá. Takže to je i to, že jsem si vzal s sebou stolní počítač a ne notebook, že kdybych si vzal s sebou notebook, tak bychom tady ještě chvilku trvali, ale to už jenom ta linie je opravdu krátká, jo? Ono až když to budeme převádět prostě na tom, na té dlouhé linii toho vodního toku, tak to chvíli chroupe, ale výsledek prostě je pak docela použitelný. Tady právě to přepnutí, že tady vám to převede jednou, ale už je vidět, že to nějakým způsobem zarovnává, jakoby, že se drží ty linie. Pro nás samozřejmě spíš zajímavější je to, aby to zopakoval na té linii. Tak. Ale ještě mi to nepřijde, že se to chová jako silnice, protože tam chybí nějaká středová čára, takže my si ještě tady můžeme dodělat nějakou středovou čáru. Tak. Já ještě si teda vložím dovnitř tady do té skupiny. Do té skupiny jsem to vložil tak, že označím si tu skupinu, dvakrát si do ní kliknu, už mám ty jednotlivé objekty a ten skopírovaný objekt tam do toho vložíte. Já to ještě tady, jenom to tady takhle zarovnám, první vybraný, pomocí takhle a takhle, takže teď to mám zarovnaný přesně na středu. Uvidíme, jak to bude vycházet. Tady si to smažu, protože tam jste si všimli, že mi tam zůstala ta linie, to je právě tím, že tady mám zapnutý, že mi tam má nechat tu kopii ty linie. Jo. A tu ještě musím vybrat tohle. Teď se podíváme, co to udělá. Zase nějaký živý pohled. Tady pak se to transformování, jakoby pak ty linie, ono je pak otázka, jak je i šířka tohohle z toho, řekněme, objektu, který se tam má takhle nakopírovat. A podle toho, co kreslíte, tak je pak otázka jak si to pořádně nastavit. Řekněme, že tohle to, řekněme, vyšlo jako nějak rozumně. Když pak ten objekt tady máte, jo, tady nám ta linie právě zůstala jako u toho, tak už pak se s tím normálně pracuje, jako kdyby to byl další vektorový objekt. Jo. Já když to přepnu právě na ty editaci jednotlivých bodů, což já to teda přepínám klávesou F2, protože jsem na to zvyklý, že F1 je, řekněme, základní výběr, F2 máte právě tu editaci těch dílčích bodů, tak tady je opravdu vidět, že to tam jsou jednotlivé ty sekce. Jo? A vy si pak můžete prostě ten objekt případně doladit, když vám to někde nesedí. Jo? Někde, řekněme, že máte to zaoblení natolik, že se vám to tady překrývá a vlastně ta krajnice vám vniká do vozovky, což vy pak jako detailně prostě upravíte, že se to schová zase jako vektorový objekt. A když jsem právě dělal tu práci na to, abych rozlišil ty jednotlivý vodní toky, protože u nás se to dělí na třídy vodních cest, tak jsem chtěl právě zdůraznit tu třídu vodních cest. A na to se můžeme podívat, jak to vypadá ve výsledku. Ono to bude chvilku trvat, než to naběhne, ono i ten pohyb tam bude trošku jakoby, řekněme, pomalejší. Já tadyhle zazumuju právě na ty připravený vrst, jakoby ty podklady pro to, přes co to má vykreslovat. Já to jenom trošku roztáhnu, abyste to viděli, co jsem tím myslel. Je to, řekněme, zatím jenom vymyšlený, nemám to nějak, že to takhle opravdu bude. Připravil jsem si jakoby pro jednotlivou třídu vodní cesty, které se u nás vyskytují, takže třída 5A, řekněme největší, pak máme čtvrtou, pak máme, přeskočíme rovnou na první třídu, pak máme nultou a jelikož u nás existuje i u čtvrtý třídy existuje i plavební kanál, tak ten prostě je jinak značený, protože není to vodní tok. Jo? Tohle to se nachází na vodním toku, tohle to už je mimo vodní tok, je to prostě umělá stavba. A tyhle ty jako základy, ty jsem takhle měl připravený. Jak jste si všimli, tak já jsem tam docela pracně
a překresoval ten vodní tok poměrně do detailu, což tady je právě vidět, že to je opravdu linie a tady jsou právě vidět ty jakoby nepřesnosti, které se vám prostě vzniknou, že se vám to prostě rozloží na ty jednotlivé zase křivky. Takže tohle je pak třeba řešitelný právě tou úpravou těch pár bodů v tom místě. Jo. To musíme chvilku počkat, ono opravdu, jak to prostě počítá, tak není to úplně ideální. Tady by třeba jako pak pro ten výstup, ne tiskový, ale výstup do nějakých podkladů nebo na web. Samozřejmě pak, když to převedete do PNGčka nebo do nějakého jiného formátu bitmapového, tak už jo, si to převedete prostě v nějaký kvalitě, která vám stačí a už to logicky můžete zpracovávat dál, jenom jako rovnou jako celý objekt. Jo. Tady je zase třeba nějaké řešení toho překryvu, jakoby změny té třídy, že to taky třeba bude ještě trošku na to dolaďování. A když si to trochu oddálím, tak řekněme, když bych chtěl zobrazit ty vodní toky nebo ty vodní cesty takhle jako přehledku, tak vám tady pak vidí, že tady třeba to splývá, takže by třeba bylo záhodno pak poupravit tady ty, jak jsem tam měl ty předpřipravený nějaký ty, jakou linii teda má vykreslit, takže to třeba poupravit právě pro ty náhledy, pro to detailnější zobrazení, prostě to třeba vycházet z nějakých již používaných map a vykreslování těch vodních toků, těch vodních cest. Jo. Třeba Moravskou vodní cestu jsem vykreslil jenom jako obyčejnou linii, což ale ještě neznamená, že v detailu se to může prostě nějak i lišit, včetně toho, že tady je plavební kanál, tak prostě odlišit minimálně barevně, ale třeba i jakoby si trošku pohrát i s těmi rozměry. Tak, já se podívám ještě zpátky do slajdů. Takže to byla ta funkce převedení na linii. Myslím si, že jako použití docela zajímavý. Zatím jsem teda neřešil jsem to, jestli lze udělat, že máte ten vzorek někde umístěný a vlastně to máte v úzovkách online propojený, že ji změníte vzorek, že se vám to tam zase překreslí. Nevím, jestli takového něco je, nebo jestli by se na to nedalo něco napsat nebo poupravit. Za mě asi jako představení nějakých dalších věcí z prací Finscapeu plus minus vše. Tady, jakožto i minule, tak vás odkážu jak na stránky projektu, tak i na zajímavé návody nebo respektive takový postupy jak na stránkách ABC Linuxu, kurzy grafiky, možná, jestli se nepletu, možná i něco už i na Rootu vyšlo, ale to asi jedno, to stačí přes Google vyhledávat. A na moji přednášku z minulého roku. Takže na to bych vás ještě takhle rád odkázal. Přecházíme jakožto nezměněný, úplně vůbec slide nezměněný jako z minulého roku, prostě zase závěr. Jestli k tomu jsou nějak dotazy, nebo jestli vás tomu napadá třeba, aby se dalo něco dělat jinak, rád si poslechnu. Takže jinak děkuji i potenciálním sledovačům na stránky přes stránky sud.sh.cz.